Arteta s Ancelotti mají něco společného a to si ukážeme v dnešním videu. Nejdříve si ukážeme, kdo je Saki a jak se od něj Ancelotti učil, poté si vysvětlíme, jaký fotbalista změnil Ancelottiho pohled na fotbal a proč nakonec změnil taktiku, vrátíme se k inspirativnímu Guardiolovi a podíváme se, jaký byl naopak příběh Guardioli s Artetou. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Zároveň se brkněte na moje video, ve kterém jsem hrál poslepu Draft ve FIFA 20. Odkaz na video máte v popisku pod videem. A stejně tak tam máte odkaz i na naší uzavřenou skupinu, kde dostanete extra videa navíc. A stejně tak i náš fotbalový merch, který je v popisku. Teď už ale pojďme na dnešní video. Ancelotti a Arteta jsou hodně rozdílní. Italský manažer ve službách Evertonu je o 23 let starší, a vyhrál už 14 velkých trofejí v různých zemích. Naopak pro Artetu je to první angažma v pozici hlavního trenéra. Nějakou spojitost ale přece jenom mají. Na začátku kariéry dělali asistenty jedním z nejlepších trenérů, kteří extrémně ovlivnili fotbal a dokázali do tohoto sportu přinést inovace. Ancelotti začínalo pod legendárním Arigem Sachim a pod ním Ancelotti nastupoval vlastně ještě jako hráč uprostřed zálohy v Sakyho systému, se kterým v AC Milan změnil fotbal a ukázal nový způsob, jak se dá pracovat s taktikou ve fotbale. AC hrálo ve formaci 4-3-3, jenže Ancelotti měl problémy s pohybem na pravé straně tříčlené zálohy, takže se Saki rozhodl změnit systém na 4-4-2, aby Ancelotti ho mohl přesunout více do středu hřiště a zkoušel hrát bez křídel. Nebo respektive hrál s křídlama, ale pouze se dvěma středníma záložníkama a point toho celého systému bylo mít jenom tři lajny, to znamená čtyři obránci, čtyři záložníci, dva útočníci. Pokud se bavíme o jiných systémech, který tehdy v Itálii byly třeba populární, nebo jsou vlastně i dneska, dejme tomu třeba 4, 3, 1, 2, tak to bylo až příliš mnoho vrstev, jo? Máte 4, 3, 1, 2. To znamená, že máte čtyři vrstvy, zatímco 4, 4, 2 má jenom tři jednoduché vrstvy, a to byl základní Sakiho point, který vlastně během celé kariéry tlačil ve svých týmech. Sakiho systém byl zároveň postavený na vysokém napadání, extrémně vysunutý obramně, která se často snažila hrát na offsideovou past. Zajímavé také bylo, že v týmu nechtěl typickou desítku, tedy kreativního hráče, který dostane extra volnost, o čem už jsem mluvil. Jeho týmy byly disciplinovaný ve třech jasně daných blocích. Kvůli tomu měl v AC problémy i hvězdný Roberto Baggio, kterého mimochodem Saki později vedl také v reprezentaci, kde už se mu rozhodl dát více příležitostí, ale stále si držel, že nechce hrát s ofenzivním záložníkem a Baggio totiž v italské reprezentaci pod Sakim nastupoval jako klasický útočník, nebo respektive jako takový staženější útočník, ale v útoční dvojici. Nakonec ale Itálie dostala až do finále mistrovství světa, ve které bohužel právě Baggio neproměnil penaltu, vyhrála nakonec Brazílie, ale to nic nemění na tom, že Saki s Baggiem se nakonec udobřili. A i přesto že ale ovšem Saki dostal svou zemi do finále mistrovství světa, tak v Itálii nebyl příliš oblíbený. Jeho metody byly pro Itálii zkrátka příliš kontroverzní a doma ho v oblibě úplně neměli. Jedním z klíčových mužů Sakio Milána byl ale Carlo Ancelotti. Když Sakio oznámil, že odchází z AC a vezme nabídku trénovat italskou reprezentaci, tak okamžitě požádal Ancelottiho, který mimochodem stále aktivně hrál, aby ukončil kariéru, a stal se členem jeho realizačního týmu v italské reprezentaci. Ancelotti na to reagoval překvapeně, protože věděl, že už je starší a nemá kvality na reprezentaci. S tím, že mu teda Saki vysvětlil, že ho chtěl jako člena trenérského týmu, ne jako regulérního hráče. Nakonec ale udělali kompromis. Ancelotti byl vybrán jako jeden z hráčů, ale s tím, že na reprezentačních srazech byl spíše pomocným trenérem záložníků a jedním ze Sakyho asistentů. Pořád byl oficiálně vedený jako hráč ale už měl více spíše povinností než pravomocí. Následně Ancelotti brzo ukončil fotbalovou kariéru, protože se stal jeho hlavním asistentem. Jako asistent měl dva hlavní úkoly scouting soupeře před zájemnými zápasy a zároveň při zápasech neseděl na lavičce, ale na tribuně, s tím, že o poločas předal se k taktické rady, které viděl z hlediště, protože to přece jenom viděl z trochu jiný perspektivy, než jako trenér u postraní čáry. Sám Ancelotti byl ze Sakio práce ohromený a řekl o něm. Saky se nikdy nezastaví. Neustále mluví o práci, nikdy nepřestane přemýšlet, jak zlepšit národní tým a práci, kterou sám dělá. Naučil mě to, co znamená být hlavním trenérem, jak plánovat program, jak vymyslet tréninky, jak se chovat v různých situacích, když se týmu nedaří, nebo naopak, když se jim daří až moc a zároveň jak se chovat k jednotlivým hráčům. Pracovat vedle něj bylo jedno z nejzajímavějších věcí, které se mi kdy staly, vzpomíná Ancelotti. Když se Ancelotti sám stal manažerem, tak přirozeně čerpal z metod, které odkoukal od Sakyho. V roce 1995 dostal angažma v týmu Regiana, který nastoupoval tehdy v sérii B, s tím, že Ancelotti okamžitě dovedl k postupu a ano, hádáte správně. Podobně jako Saki, využíval systém, který měl hodně hráčů prostřed hřiště, aby zde získal převahu v třech blocích a bylo to taky 4-4-2. Po tomhle úspěchu se Ancelotti přesunul do Parmy, což byl jeho první klub, kde začal hrát profesionální kariéru jako fotbalista, ale jako trenéry okamžitě dostal do lig mistrů s tím že během sezóny spoustu zápasů skončilo s výsledkem 1-0, samozřejmě pro Ancelotyho Parmu. Zároveň byl Ancelotti ale známý především pro svůj striktní taktický systém, ve kterém si všichni museli stoprocentně plnit defenzivní povinnosti a žádný z hráčů na hřišti nedostal volnost odbránění. Jednalo se o takticky velice disciplinované mužstvo. I proto stejně jako jeho učitel Saki odmítal klasickou desítku, což ale vedlo ke dvěma velkým chybám v úvodu Ancelotyho kariéry. Nejdříve v týmu nechtěl Jamfranka Zolu, protože jeho pozice zkrátka neexistovala v Ancelottiho systému, tak ho přesunul na křídlo, což mu přirozeně nesedělo. Po pár zápasech pod Ancelottym se Zola rozhodl přestoupit do Chelsea, kde se stal jedním z nejlepších hráčů v historii klubu a v Anglii na něj dodnes vzpomínají jako na velice vážnou osobnost a Zola svůj přestup odývodnil tím, že v Chelsea mohl hrát na své oblíbené pozici a proto se rozhodl přestoupit. O rok později Ancelotti odmítl šanci podepsat Bádži a jednoho z největších osobností tehdejšího italského fotbalu. Vedení Parmy ho chtělo podepsat, ale Ancelotti tuhle šanci odmítl a řekl, že ho v týmu nechce. Carlo to vysvětlil jednoduše. Bádži ho chtěl hrát za útočníky na pozici, která v systému 4-4-2 neexistuje a já jsem naopak nebyl ochotný změnit svůj systém, což jsem mu také řekl a tím přestup ztroskotal, vysvětluje Ancelotti ještě jako trenér Parmy. Dnes už to zní hodně paradoxně, především pro ty, kteří fotbal sledují více do a všímají si práce Ancelotyho, protože právě on v posledních letech se vyznačuje jako extrémně flexibilní trenér, který svůj systém mění podle hráčů, které má k dispozici. Jak téhle změny Ancelotti došel? Jeho další prací po Parmě bylo totiž angažmá v Juventusu, kde trénoval Zidana. Právě Zizu byl fotbalista, který změnil Ancelotyho přemýšlení o fotbale. Kvůli němu změnil systém ze striktního 4-4-2 na 4-3-1-2 s tím, že Zidan měl volnou pozici za útočníky a dostal potřebnou volnost, aby ho Tahelent mohl vyniknout. Zizu Ancelotti ho navždy změnil a už se nikdy nevrátil zpět ke svému striktnímu stylu fotbalu, teda minimálně zatím. Později, když trénoval milánské AC, tak znovu zkoušel něco jiného. Nebylo to striktní 4-4-2, nebylo to ani novodobý, respektive zidanovský 4-3-1-2, které praktikoval v Juventusu, ale vzhledem ke skladbě hráčů, které měl v milánském AC, tak nejčastěji využíval formaci 4-3-2-1. Místo jednoho ofenzivního záležníka a dvou útočníků, preferoval naopak formaci se dvěma ofenzivními záložníky a jedním útočníkem. Třeba takového Andrea Pirla, který byl klasickou desítkou, tak z něj udělal defenzivního záložníka, respektive defenzivního tvůrce hry. Tehdy to byla legendární záloha, ve které byl kromě Pirla také Sedorf, Rujkosta, Kaká nebo Gattuso. Záměrně do sestav nedávám jiné hráče, protože pouze dávám jenom ty klasický záložníky, abyste si dokázali více představit, jak to vypadalo a více se soustředili na složení záložní formace. Jo a zároveň si můžete všimnout, že tam máte vlastně Perla, Sedorfa, Kostu a Kakáho, kreativní hráče, zatímco Gatuzo byl jediný běc. To je obrovský rozdíl oproti tomu, když v Parmě preferoval 4-4-2, a měl tam spoustu bojovných hráčů, kteří zkrátka nedali nikomu ani prostor, makali, extrémně, a neříkám, že tyhle hráči nenapadali, ale v první řadě jsou to kreativní a velice talentovaní fotbalisti, zatímco v Parmě spíš využíval hráče, kteří primárně bojovali a plnili jeho taktický systém. Takže už tady vidíme, jak velký pokrok postupně v kariéře udělal. S milánským AC dvakrát získal Ligu mistrů a jeho tým byl velice vážený po celé Evropě, s tímž samozřejmě rostla také jeho reputace a následně teda odešel trénovat do Anglie, kde ho ulovila Chelsea. Jako trenér s reputací, že dokáže najít takový systém, který bude vyhovovat nejlepším hráčům v týmu a udělal to taky v Chelsea, čímž znovu dostal to nejlepší ze svých hvězdných svěřenců a ostatní v kádru se tomu prostě museli přizpůsobit. Něco podobného udělal taky v Paříži a jinak tomu nebylo ani v Realu Madrid, kdy nejlepší období zažil ze záložní trojcí Tony Cross, Luka Modrič a Angel Di Maria, s tím, že později ho nahradil James Rodriguez. A zajímavý je, že když se podíváme na tenhle záležní trojlístek, tak všichni tři začínali jako ofenzivní záležníci. Cross v Bayeru Leverkusen, Modrič v Tottenhamu a oba byli spíše desítky než kreativní záložníci, ale Ancelotti pro ně udělal takový systém, který bude fungovat i uprostřed hřiště. Samozřejmě to bylo způsobené i tím, že Kroos hrál už pod Guardiolou v Bayernu Mnichov klasického středního záležníka. Zároveň Modric hrál taky v Tottenhamu už na konci svého působení spíš středního záložníka, protože na desítce hrál zkrátka někdo jiný, velkou část kariéry tam hrál i, nebo ne velkou část, ale v závěru svojí kariéry tam hrál i Bale. Takže zkrátka ne, nebyla to úplně klasická desítka, ale oba dva to byli hráči, kteří na té desítce začínali a minimálně nějakou část kariéry tam strávili. No a potom, co se týče Chamese, tak to je ofenzivní záložník dodnes a Angel Di Maria to bylo pro změnu křídlo, nebo respektive pořád je křídlo s tím, že jediný Ancelotti ho hrál uprostřed hřiště, respektive mu našel specifickou roli, která mu dokonale seděla a předváděl tam nejlepší fotbal své kariéry. Reálně, kdo si pamatuje Dimáriu tu jednu sezónu pod Ancelotem, tak to byl z mýho pohledu možná nejlepší fotbalista na světě. Nevím, jestli přeháním, možná, že jo, ale tu jednu sezónu byl podle mě Dimária, pokud ne nejlepší, tak stoprocentně třetí. Možná Messi s Ronaldem byli výš, ale hned za nima jednoznačně Di Maria byl absolutně, absolutně dokonalý, absolutně fantastický a výkony, který předváděl na té pozici uprostřed hřiště jako levý střední záložník, tak to bylo něco až neuvěřitelného. Paradoxně v Bayernu Mnichov ani v Neapoli mu tenhle přístup nevyšel. Z mého pohledu to mohlo být i kvůli tomu, že nastoupil po trenérech, kteří byli naprostí perfekcionisté a extrémní detailisti. V Bayernu nahradil Guardiolu a v Neapoli Sariho, což jsou přesně typy trenérů, kteří patří k největším detailistům a pedantům mezi světovými kouči. No a poté přišla nabídka z Evertonu, což bylo vlastně poprvé od koučování Regiany, což bylo ještě v úvodu jeho angažma, kdy netrénuje tým s ambicí na titul a jeho hráčské možnosti jsou značně omezené. Přece jenom když v minulosti Ancelotti trénoval Zidana, Kakáho, Lamparda, Ibrahimoviče, Ronalda a další hvězdy, tak ze současného kádru Evertonu se jim přirozeně nikdo ani nepřibližuje. Každopádně vzhledem k tomu, že v kádru už nemá hvězdný fotbalisty, tak to znamená něco velice zajímavého. Ancelotti se rozhodl pro návrat do svého prvotního systému, se kterým začínal kariéru jako trenér a ke kterému ho inspiroval Saki. V Evertonu praktikuje striktní rozestavení 4-4-2, zatímco pod Markem Silvou se často debatovalo, zda je lepší hráč na podhotu Sigurdsson a nebo Ivoby, tak Ancelotti tuhle roli úplně zrušil Sigurdsona posunul hlouběji do středu pole jako klasického středního záležníka a i obě nastupuje na kraji hřišti. V útoku je pak dvojice calvert Luen a Richardson, u kterých to zatím vypadá, že si dokonale vyhovují a je to kombinace z dávnějších let, kdy jeden útočník nabízí silovější pojetí, zatímco druhý je techničtější, a jediným rozdílem oproti útokům z minulosti je ten, že oba jsou velice rychlí a můžou tak dostávat pasy za obranu, protože jsou ve většině případů rychlejší než obránci soupeře. Tohle je zkrátka Ancelotti v úvodu jeho angažmá. Pokud byste zapomněli na 20 letou éru mezi lety 1999 a 2019, tak byste řekli, že tohle je typický Ancelotti z dob, kdy ohromal Itálii s Parmou. Saky by byl pišný. Dalším velice vlivným koučem po Sakim byl Guardiola. Samozřejmě tím nechci říct, že jsme nezažili jiný vlivný kouče mezi tím, ale abych se držel konceptu videa, tak přeskočíme od Sakyho rovnou na Guardiolu. Před Pepkem to bylo hodně o kvalitní defenzívě a protiútocích. Jenže Guardiola přišel s vysokým držením míče a totální dominancí, co se týče způsobu, jakým dokázal napadat, kombinovat a držet míč. Jeho Barcelona byla ve své době nejlepší na světě, a možná i nejlepší tým v historii fotbalu, minimálně jeden z nejlepších a zároveň to ovlivnilo také španělskou reprezentaci, která v té době i díky vlivu Guardioli dominovala v fotbalu mezi reprezentacemi. Rozdíl ale najdeme hned v samotném úvodu. Arteta pod Guardiolou nikdy nenastupoval jako hráč, takže spojení mezi ním a Pepem je o něco jiný než Sakis s Ancelotti. Každopádně Arteta začínal v Barcelonské akademii, pouze se ve velké konkurenci nikdy nedokázal prosadit do prvního týmu. Nakonec ale udělal kariéru v Evertonu, respektive později v Arsenalu. A co možná většina z vás nebude vědět, tak jedním z jeho prvních profesionálních klubů, ve kterých Arteta začínal, tak byla Paříž. Ano, ta Paříž, ve který je dneska Neymar a Mbappé. Každopádně s Guardiolou v kontaktu byli už v době, kdy hrál v Barceloně, protože hráli podobný post, takže Arteta se od něj přirozeně učil a Guardiola byl jeho vzor. No a zároveň v době, kdy Guardiola trénoval už Barcelonu jako trenér o několik let později a když nastupovali proti týmu z Premier League, tak Pep volal právě Artetovi, aby mu poradil nebo respektive dal informace o týmech z Premier League. Stejný to bylo, když trénoval Bayern Mnichov. Arteta byl prodlouženou rukou Guardioli i v době, kdy ještě byl jako hráč, pokud Guardiola nastoupil proti týmům z Premier League. A paradoxně v době, kdy se Guardiola přesunul do Premier League, tak byl také Arteta na sklonku své kariéry a stál před rozhodnutím, jestli skončit nebo pokračovat v menším týmu nebo v méně náročných soutěžích. Toho Guardiola využil, nabídl Artetový místo asistenta v Manchesteru City, což ho přimělo, aby na dobro ukončil hráčskou kariéru ve 34 letech. A znova tady vidíme paralelu s Ancelotym, který taky ukončil hráčskou kariéru, přestože ještě mohl hrát, stejně jako Arteta ještě mohl hrát, ale dostal nabídku od velikána, světového velikána, obrovského kouče a dalo by se říct prostě velký jméno a kvůli tomu i ukončil svou kariéru, minimálně co se týče teda jako hráče a nastoupil jako trenér respektive asi, jako asistentu a u Artety to byl velice podobný příběh jediný rozdíl byl v tom, že Saki trénoval italskou reprezentaci a Guardiola Manchester City, to znamená klub takže rozdíl byl v tom, že Arteta byl s Guardiolou v denním kontaktu což je podle mě mnohem lepší, protože se stíhnete více naučit. No a Arteta vzpomíná i na první den Guardioli v Manchester City Vzal celý tým na tréninkové hřiště a vysvětlil jim, jakým stylem se bude hrát, co se bude dělat, když mají míč a naopak, co se bude dít, když míč nemají. Mluvil přes 15 minut, ale během této čtvrt hodiny se zrodil současný Manchester City. Od té doby všichni věděli, co se od nich očekává. Od úvodu se začal Arteta starat o záložní řadu Manchester City. Vzhledem k tomu, že nedávno ukončil hráčskou kariéru, tak byl stále ve výborné fyzické kondici a mohl se tedy sám aktivně zapojit do tréninku. Často si tedy sám zkoušel, jaké to je hrát proti Pressingu City a poté předával informace Guardiolovi, co je potřeba zlepšit a kde jsou v Pressingu mezery. Postupně Guardiolovi vypomáhal vytvořit jeden z nejlepších týmů, které kdy v Premier League působili a dva roky v řadě překonali bodový rekord historie Premier League. Momentálně se Arteta snaží vytvořit něco podobného v Arsenálu. Stále je to na začátku, ale jak už jsme řešili v podcastu, který v úterý vyšel, tak je to relativně na dobré cestě. Rozdíl je především v tom, že pod Artetou je naprosto jasný, jakým stylem chce Arsenal hrát. To třeba pod Emerym nebylo. Je tady samozřejmě jednoznačně vidět inspirace Guardiolou. Sice využívá trochu jinou formaci než Guardiola, ale to je přirozený vzhledem ke skladbě hráčů, které má k dispozici. 4-2-3-1 s Aubou na levém křídle, s tím, že má velice ofenzivní úkoly na levém beku, tak je Saka, který je spíše křídelníkem, ale do současného herního stylu Arsenalu sedí dokonale. Zatím je ovšem Arteta na úplném začátku své kariéry, je brzo hodnotit, ale minimálně podobný rysy v obou manažerech najdeme. Ať už je to Ancelotti nebo Arteta, tak oba čerpají ve své vizi od velikánů své doby. Uvidíme, jaký bude proces Artety a zda od svého stylu postupně ustoupí, jak to udělal později Ancelotti, a nebo se bude naopak pevně držet školy Pepa Guardioli. Více se dozvíme v následujících letech, ve kterých se snad Artetovi bude dařit a my najdeme dalšího velikána mezi trenéry. Takže tohle bylo pro dnešek všechno. Vy se mrkněte na video, který jsem natáčel s Fifi, je to draft poslepu, jsou tam i nějaký extra úkoly a zároveň nezapomeňte ani na naší uzavřenou skupinu, kde dostanete extra videa navíc, plus v popisku máte odkaz také na náš fotbalový merch pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.